by to mělo letět. Zastav to radši. Kámo, kam jdeš do prdele? Nikam nemáš cestovat. Ty nemusíš cestovat přes půlku mapy, já to tě neplatím. To platí na to, abych se... Wow. Kurva, kam on to vykosil? Já jsem já neměl nakliknutý to dílo do prdele. Tam vůbec střílet neměl, proč to nefunguje? Tam měl vystřelit to dílo. To si děláš prdel, ne? To je v hajzlu. To je kaťušo, natašo, chrašo. To je v prdeli, tam měl střílet na to levou stranu, kámo, do těch děl, co mi zlikvidovali můj...